Tak, já už mám dovysáváno. Ale počkej, my jdeme ještě vlastně vysávat s makinou v Robloxu. Já se to úplně zapomněl. Dneska si totiž s makinou zahrajeme simulátor, ve kterém dostaneme do ruky Lux a budeme prej vysávat a všechno možné, co kolem sebe uvidíme, což by měly být jenom peníze. Takže sorry, já nic jiného teda fakt vysávat nechci. Pokud se vám bude video líbit, to lidi samozřejmě like jako vždycky. Mrkněte se ještě do popisku videa na můj i Maki merch. No a my se jdeme konečně vrhnout do toho pořádného vysávání. Maki, jak moc doma vysávám? Vůbec. To bylo tak, když si chcete k Vánocům pořídit vysavač a venda. Jo, koupíme se, jo, já se budu vysávat, to mě bude bavit líp než, jako víc než klasický vysavač, no a pak úplný houby, že jo. Aspoň tím pádem vysávám v Robloxu, ne? No, aspoň někde. Aspoň někde. Jinak díky tomu, že jsme se tady nějak na sebe napojili, tak vůbec nevím, proč, ale dostali jsme za to 2000. Maky, můžu za to něco koupit? Nevím, ale asi možná jo. Počkej, ty když vlastně k tomu týpkovi tady dovnitř, má k těm bugům, tak máš tam nějakou animaci, že si s tou chce pokecat, no jsme, já jsem to přeskočil. Okay, bye. Jo, já si koupit ty nejlepší, proč nemůžu rovnou koupit to nejlepší? A já musím mít mak nějaký level 2, nebo co? No, vždyť tím, jak ty kupuje, nebo ty jak to, no. Jak chodíš, tak se ti zvyšou levely a tak se ti to otevírá. Aha, a já že VTF, proč kdy mám jako sebrat právě ten další level? No tak dobře, tak už to máme konečně i vysvětlené, děkuji. Ale koukám, že nejlepší si můžu koupit nějaký diamantový vysavač, který je, jako je takový ten jako do ruky jenom, takže jdu vysávat pořádně. A ten, jak to vypadá, tak ten má i daleko větší jako takový ten magnet, jakože nemusíš chodit přímo k tomu, konečně aspoň. Nicméně, dej, dneska tady chtěl o tom krásném simulátoru lidi, budeme se snažit vysát všechny možný coiny a budeme potom asi nejspíš vysávat i něco jiného než coiny, protože tady potom půjdeme na farmu. Tam si jenom můžete představit, co tam bude vysávat. Já jsem tamhle viděla někde svět a tam si můžeš vysávat za 5 kilo. Jo, buď tady můžeš za 185 si otevřít něco, za 100, za 175 a já jdu rovnou tamhle za 5 kilo, čo? Že počkej, já na to koukám, znamená, že jako si otevřeš farmu, desert a tam dokonce, jo, to je lake, to je, že u jezera, jo? Jo, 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 a sbíráš tady modrý kliny. Ok, tak já to taky rychle běžím, protože to chci taky, protože makina to tam bude mít tím pádem vylepšený a já to nebudu, co to je. A jinak, pokud byste se divili, proč makina před chviličkou nemluvila, tak ano, holky se tam zase rvou o nějakou věc, že ano. Sakra, to bylo poznat. Jo, bylo slyšet bouchnutí takhle do mikrofonu. Stala se. Malinko. A můžeš prodávat i tady, nebo ne? Ne, vždycky dáš sel a teleportneš se. Je, takže ty tam vždycky musíš doběhnout, jak dement, jo? Nebo nějaký teleport, jo, hele, teleporters, jasně, do lejku, ano, aspoň díky bohu, že takhle tady funguje. Jo, ale problém trošku je to, že já jakmile se tam automaticky spavnu, tak automaticky mám úplně plný baťoch. To asi není dobrý, co? Jo, nemusíš se zvětšit baťoch. No, ale tak já mám level 3 teprve, no. No, ale už za level 3 si můžeš koupit lepší. A, počkej, to jsem nevěděl, tak to jdu na to. Ježišmarja, to je bylo. Ale no tak. Je, já jdu do karnevalu. Do karnevalu? Jo. Počkej, já tady potřebuji ten nějaký ten nejlepší. Kolik mám peněz? 1400? Za 1500 je tam nějaký barrel back a já ho nemůžu sebrat, kurňa. No tak počkej, tak to si našetřím ještě teda těch 70 coinů. To musím mít, no přesně ten, co máš ty, no. Jak to, že jsi tak rychlá? No, protože já jsem to utratila předtím, jak přišli ty noví lidi. Jo, takhle, okej, no. Pěkně se tam vás servou, že jo? No. Jo. A já už mám level 12. Ty mi děláš legraci, kde jsi to sebrala, ale bez legrace, kde, jak jsi to nahrabala, co to je, já mám furt level 4. Tak, konečně, hele, barrel back, ano, za 1500, ano, když má, nevykecávej se, ano, dobrý, tak a jdu s teleportu cením. Hele, tady si teda i pety za 200, 12 a 10 tisíc, já si koupím za těch 12. Jo, do armačka tam. Jinak teda nedívím se, že teda makina má teda ten daný level, protože už teda to já tady teda taky teďko sbírám a ty krásy mám tak obří kombo a mám najednou level 7, jo, za chviličku level 8. Takže vůbec se ničemu nedivím, ty kráso. Jo, level 8, já mám rychlost jak svin, ty kráso, to je šílený. Takže za chvíličku asi taky půjdu do toho karnevalu, no. Jenom musím přijít sakra na toho, za kolik ten karneval jako je, že jo. Takže to musím nějak tady to jak udělat. 15, 12, něco takového. Tolik, cože? No, myslím. Za co jsou ty petové, to jsou za diamanty, ne? Ne, za klasický kojiny. Fakt? Jo, a počkej, a kolik stojí třeba základní normální pet? Jsem to říkala, vole, 200, 12, green fish. Tak to si možná spíš asi nejdřív koupím toho peta, než že a bych teda... A ta ti dává XPčka.
No to se mně hodí, že jo, já mám málo expu. Musí se tam ty holky tak rvát, to je úplně totálně šílený. No dobrý, tak já teda kupuju teda prvního peta, tak uvidíme, co z toho teda dostanu. Ježišmarja, já mám nějaké ohně, oheň s prdelem jde. Co? Já nevím, mě má ani plameny šlehaj. Okej. Okay. Běž na začátek, já ti to ukážu. Jo, jdu za tebou, počkej, už jsem tady, stůj. Ču? Ale nevidím to. Ne, to nevidíš, nevidím. Tak za mnou jsou plameny. Ukacen upáje, nebo tu věc tu máš evidentně asi jenom ty, no. Tak, díky bohu. Okej, okay, získal jsem teda dvakrát XP a dvakrát XP, což na jednu stranu je docela fajn. No ale nicméně, kde je teda ten tvůj karneval, jak jsi říkala? No tady, jak jsi byl u toho lejku? No. Tak doleva, tak tam je karneval. Dobře, tak já se tam teda už momentáčku taky mrknu, jasně, to Crystal Land a karneval za 1200. Ježiš, ty máš tak málo, nebo co? Já mám 1000 a jsem za to spokojený. Aha. Já už mám 1200. Já si jdu dalšího peta. Ty seš, bože, no, nech, já mám dva pety teda jenom, no. Ne, nic, v pohodě, nic se neděje, jdu se taky koupit karneval. Když nemůžu, protože 1250. Dobrý, už mám 1500, takže už tam taky běžím rychle. Rare kytička? Rybička. Rare rybička nebo kytička, tak se rozhodni. Kytička. A ta mi dává 8 coinů, takže ani ti tam můžu dávat jak XP, tak i coiny. A tohle ta ryba mi dává coiny plus 8, to je celkem dobrý. No to je mega dobrý, to je jak svejn dobrý. No dobrý, ale tak já jsem taky v tom karnevalu, protože už to tady konečně jaký můžu sbírat. Kolik máš level, prosím tě? 19. Tak no nejsem tak pozadu, už mám 15, jsem tě celkem dohnal. Tak jo. Aspoň, že můžu povyžit, že ten karnevalový port, takže díky bohu za to, už to tady hezky jdu asi vyhrabávat. Já si asi pořídím lepší vysavač. No já bych taky možná mohl, já jsem si ho od toho začátku ještě nekoupil nějaký jiný, no. To by se možná jako celkem jako asi vyplatilo, možná. Rozhodně. A už teďka jsme dostali další 1000 od toho, že se někdo připojil. Já jsem nic nedostal. Tak mě se připojila. Už ne, a jak to, že já nic nemám, co to je? Ty nemáš přátelí. Ne. Dobře, tak se tady koukám na ty vysavače. Nejlevnější, co teda si můžu koupit, tak je teda nějaký basic stand-up vakuum. Já si ještě našetřím 13, tak koupím si takový zlatý. Jo, tak koukám, gold stand-up vakuum, to už je za 3000, to je docela dost, ale okej, okay. Já si možná našetřím asi teda 300 taky, abych měl nějaký vylepšený, no. Tak, rychle port hezky do váku, do karnevalu. Mě by zajímalo hlavně, jak se tady sakra jako dávají nějaký ty boosty, možná za ten level up vždycky dostaneš nějaký ten speed boost a takhle. No asi jo, teďka jsem taková jako pomalá jak šnek trošku. No právě, že já jsem dostal level up a najednou jsem dostal právě boost jak hovado, no, takže asi to teda bude ono. No a najednou speed boost ended, no, to je ono, to je pěkně na prd, ale tak, hele, už mám 2000, je to dobrý. Já si jdu koupit teda ten tyčák, vysavač. Tyčák, já taky jdu koupit tyčák. A pak budu muset asi backpack, protože už mi trošku jako nestačí. Už ti nestačí, už je moc malé, jo? Už jo. Ok, mám teda taky tyčák, mám stříbrnej. Jo, nemáš? No nemám, počkej. No a koukám teda, že tady asi nejspíš budu muset potom šetřit teda... Aha, ještě 300 v klidu. Yeah, tak dobrý, jsem rád, aspoň mám teďko něco lepšího jak makina. Ne, na dlouho. Ne, už mám 19. level, už jsem tě dohnal, teda pokud nemáš třeba 30. Už jdu pro to. Ne, já se jdu podat teda, kolik potřebuji potom teda peněz k nějaký té další lokaci. Myslím si, že teda další lokace je na 100%, ne, to je city další lokace. A ta je za... Nevím kolik, kde je město? Nevím, ale mám tyčák. Hele, tady je Candyland za 18. No tamhle vidím právě na ten Crystal Land, to je za 9000, ale prejíš ještě někde město, ale já nevím, kde je teďko. Jaký město? Jo, tady je city za 3000. A, tak to nejsi za stolik, to teda takem čumem. Já musím teda si pořídit lepší backpack. Ten už mě by se taky asi hodil, no, já mám 500, myslím si, že. Já právě taky, no. Když já si myslím, že já na 100% míněný teďko nebudu, protože jak na to koukám, tak já myslím, že ten poslední byl za 1500. Ukaž. No, další je za 3000, to je cardboard box, nějaká prostě krabice. Ok. A cože se? Pokašleli. Já jsem tím taky nerozuměl právě, no. Jo. Nerozuměl, nebo si tam slyšel něco jiného? Možná i to. Tím pádem asi investuju do peta. Do peta? No. Do peta. Počkej, ty můžeš mít asi má 4 můžeš mít najednou. Já myslím, že jenom 3 jako klasika. To bych možná mohl koupit. Jo, tohohle vylepšenýho. Bluefish. Jo. To je teda basic, ale to vůbec nevadí, protože mi dává XPčka, což
čím víc XPček, tak tím líp, ale já bych teda, by se mi hodili spíš ty coiny, že jo? Oh, taky mám Bluefish, no tak nic, no. Taková ta radost, když si ti dostaneš nějakýho peta a pak zjistíš, že to je basic. Pak ještě je to úplně taková ta... No, to nejhorší. Povo. O, já mám rérovýho, mám prasátko z toho základního. Ty koupí za těch 200. No, protože já už neměl peníze. Tak. A ten mi dává plus... Shark! On mi maky dává ale plus 4 coiny, jo, to prase, zase na jednu stranu, takže to je aspoň dobrý. O, já mám plus 10 coinů. A ty běž do hajzlu, jako jo? Takže mám dvě rybičky, modrou a tu, a pak mám teda toho s tím, jak vypadá, kdyby byl jednorožec, ale je to ryba, chápeme se. A pak mám šárka. To není fair tohleto. Jdu taky koupit dalšího peta tady s tou rybou. Jestli to nebude něco pořádného, tak si mě nepřejte. A řeknu ti, to je jiný level. Greenfish. Mám Greenfish. Zelenou rybu. Jo, to je dobré. Jo, jenom XP a ne, že ty coiny, jo, tak aspoň to vyměním za tu kočku, no. Ježiš, zase někdo připojil, zase mám další tisícovku, tak děkuji moc. Sakra, ne, mě teďka ne. Jo, tak jo, možná, jo. Ne, ne, nepřipojil se na tebe nikdo, ne, nikdo, nic takovýho. Kolik máš teďko level, pověs mi to. 24. Ty, tak to se mě fakt docela dost dobře dohnal, mám 23. No víš, tak si to užívej, dokud můžeš. No, já tě, mám 24, už kolik máš ty? Já 25. Ale nemáš. Počkej si. Mámo. Ne, tohle není fair. Tě mi už ty coiny se tady úplně ani nespavnujou, jak je to rychlý. Jak to nestíháš, viď? Já už šetřím teda na ten backpack a rovnou si kupím za těch 9000. Ty si děláš legraci, ne? No. A kde to kupuješ? Ty jsi už v jiný lokaci, ne? Ne, jsem furt na začátku. Já ani do další lokace právě nedojdu, protože mám jenom 5 kilo. Ale mě ty petové dávají strašně hodně. A proč nevyužíváš ten teleport? Protože mi to přijde zbytečný, já se ani nikam neprojdu. No takhle. Já ho využívám z toho důvodu, že je zadarmo, víš, takže díky bohu za no, to. Jasný. A? Já když už tak jakoby, jak se někam jdeš, tak vlastně v podstatě nazbíráš kolem ty coiny už nějaký, a takže teleport nepotřebuješ. Jo, to je pravda, no, ale mě se teďko odemklo konečně to, že můžu jít do města, takže já jdu do města. To je tady vedle. A nebo že bych si za ty 3000 spíš koupil asi ten backpack, ne, nekoupím. Jdu se radši koupit teď to město. A musím říct, že možná teda z toho města dostávám teda daleko více coinů, teda aspoň mi to teda teďko tak přijde. Že to ani není o tom, že by sem dostával coiny jakože podle toho, kolik toho seberu, ale jo. Mě jak krásně štěká zase. Jinak pořídila jsem si teda backpack za 9000. Pěkně. A je to velmi dobré. Kolik máš, prosím tě, kapacitu? Nemám páru. Je ti to vlastně úplně totálně jedno, viď? Jako... Jo. Bože. Já jsem dostal teď nějaký random boost, že mám úplně totálně obří magnet. Nevím, jako kde jsem to sakra jako sebral, ale je to mega hustý, protože já jenom chodím tady. Jo, a prostě sbírám to jak sviň. Aha, tak kapacita je 3000. Co? Dobře, já jdu koupit jaký lepší backpack, už mi to taky štve. Hele, kde je ten teleport? Máš to dole tam v těch tečkách červených. Jo, jasný. Tady za 3000, za těch 9000, že máš tu kapacitu, jasně. Hele, tak já budu kapacitu teda 1500, no, to není tak špatný, to ale je lepší než 500, no. Já jsem spíš nechtěla ty 3000, protože to vypadá fakt hnusně. No, protože máš jako prostě krabici, no, jako co k tomu říct, no. Je to divná, jako divný tvar, to se přiznám, ano, ale furt je to lepší než 500. Tak a maký fakt nechtěla mít na zádech. Šmarja, nikdy to jedno, ne? Ne, není. Jinak šetřím si na peta za 10 000. To si až legraci, ne, když chceš to takhle nahrabat, to je šílený. Jednou se proběhnu a mám to. To není vtipný. Tak, máme stejný level. A je zajímavý, Max. Že jsem tak daleko oproti tobě. Jako jo, no, ale já na to koukám, že prej si máš dát Rebirth, aby si měla lepší kapacitu potom na ty levely, takže... Aha, Rebirth stojí 125 tisíc, děláš si ze mě legraci. Ztratím i pety. Ty máš 125 tisíc snad? Ne, ale kdybych měla. No, to nevím, počkej, já se na to podívám, schválte, co tam je napsáno. You will not lose any pets, ne, nestratíš dobrý. Pety. Basic green jammy bunny, co, beer, kolik dostává? 14 coinů, to je dobrý. To není dobrý, to je velmi špatný, rovnou ho prodej, anebo mi ho tradni. Nope, moje coiny. Ne. Moje coiny. Ne. Je dost na prd, že tím pádem, když nemáš ty level upy, tak vlastně neustále nebudeš dostávat žádný ty boosty. To je velmi špatné. Jako ano. Já mám by the way taky teďko ze zadku to turbo, ohaň. Jak jsi říkala, ano. Je, když se to tak vezme, tak se ti ani nevyplatí tady kupovat další ty další věci na sebe. A nebo i vlastně ty různý
v části tohoto všeho jako Candyland nebo město, protože to vlastně stejně ztratíš, když si dáš ten rebirth. To si to jo, ale v těch dalších lokacích za každý coin, který sebereš, tak třeba sebereš stovku místo třeba deseti, že to máš daleko rychlejší, no. Takže v tom je to možná lepší, no. Já jenom přemýšlím, že si možná spíš koupím lepší teda ten tak vysavač taky, ať to mám prostě všechno rychlejší. Teda pokud to samozřejmě bude mít vůbec jako nějaký smysl. Jo, že máš jenom větší range, no to si teda říkám, že asi spíš teďko v tuto chvíli kupovat nebudu, no. No tam jsou teda, se jsem tak koukal, tak jsou tam teda další vysavače, který se ti odemknou a vlastně až na tom vyšším levelu, jo, třeba tam byl vysavač na 35. levelu, což v tuhle chvíli taky jako, bohužel no, nemáme tak žádný rebirth, no. Takže když se tak vezme, tak se ti asi nejvíc vyplatí investovat do těch petů. V tuhle chvíli asi jo. Protože ty se ti jediný nestratíš, že jo. Je to asi tak, no. Proto si koupím dalších za 10 000. Jak další, ty už máš jedno za 10 litrů? Jo, to bylo těch plus 14 coinů. Co to je tohleto? Já nemám ani těch 10 litrů, abych si ho mohl koupit. Další stojí už 100 000, což je fakt hodně. Tohleto není fair. Ah, basic. Jimmy Beer. Tak mám 2x za 30 a ten mi dává teda XPčka, což není nic moc, protože mi je k prdu. No ty XP teďko jsou úplně k ničemu, když vlastně máš úplně maximální level, že jo? Takže si nechávám jenom coiny zatím. Nedivím se. Já to možná vidím na to, že si asi spíš nakoupím ještě ty vodní, protože ty vodní jsou levný, ale hlavní je, že pokud bych měl z těch vodních teda nějakýho peta, který dává právě ty coiny, tak by to bylo dobrý, že jo? To je pravda. Protože abych potom nekoupil prostě na random za 10 000 a budu tam mít XP, jo, to bych byl nejvíc naštvaný. O, mám taky zlatou rybičku a ta je epická. A co dává? Nevím, jdu to zjistit. 12 coinů. Ojojoj. Takže hezky si jdu equipnout, velmi děkuji, equip. No a koupím rovnou další, protože mám teda ještě 3600, takže si můžu koupit vlastně ještě 3 vajíčka s tímhletím. Musím furt dostávat jednu a tu samou rybu, dělá si ze mě legraci. Počkej, jakže už nemám coiny? Jo, háva, tam bylo, že to stojí 1250, takže mě tady skemnuli o 50 coinů, no to je super, no. Se to vykašlu. No, nevadí. Takže tohoto bychom teda měli, tak já teda ještě nakoupím asi, no ne, kašlu na to základní vajíčko, asi to fakt kupovat nebudu. Ale je možný, že teda tím pádem teďko dostávám teda víc coinů, no. Mně přijde teď mi tady ukazuje, že dostávám 17 coinů z těch klasických normálních. A když teda zajdu teda do města, tak kolik budu dostávat tady? 22? To nejsi zase tak hrozný. Já dostávám 51. Já se to vykašlu. Prostě a potom vás úplně to totálně naštve a nechcete to hrát dál, protože makina vám to tady úplně kazí, no to je hrozně. A tady se nedá tradovat, ne? Dá, podle mě určitě. Nevím, zkus to najít a zkusím ti teda dát koupit některý a třeba ti nějaký dám, když budeš hodnej. Já už to úplně vidím, že ty mi to... Další epická goldfishka, děkuji! No vidíš, tak to mě ani nepotřebuješ. Já už jsem teďko spíš čekal, že řekneš, že tak to ti nic nedám. O, oh, maky, já mám narvala! No, teď to mám taky. A ten je dobrý, nebo ne? Jo, ten dává coiny. 8! Tak dobrý, tak já jsem spokojený, nechci od tebe vůbec nic, jo, dík. Tak, nedostaneš, no. Narval, ano, děkuji. A tím pádem já teď mám samý pety, který dávají jenom coiny, která, kdybych neměl samozřejmě to prase, tak je to lepší, protože to prase dává jenom 4 coiny, ale teďka na to koukám, dostávám 37 coinů, to je mega dobrý. Já 52. Běž do hajzlu! Teď se ti vůbec ani nedivím, že vlastně automaticky jenom ti někam dojdeš a automaticky máš prostě plný baťoch. Protože tady to teda dostávám, že 37 coinů a kdybych šel do toho města, tak tam budu dostávat daleko víc, no. No, tady dostávám 47. Dejdě, proč máš tolik? Nevím, jdu si koupit dalšího peta. Já taky, no, ale ty máš za těch 10 litrů, to není fair. Já chci nějakého toho lepšího, a ne jenom medvěda. Ne, dostaneš medvěda. Já už medvěda nechci. Co máš? Red candy za 15 a co dáváš, prosím, XP, dáváš. XP. 15 coinů plus 3 XP. Kurňa! Chceš ještě jedno, chceš narvala? Jo, ten by se hodil, no. Jo, tak najdi trade a můžu ti ho dát. A nebo žralok by byl dobrý. Ten dostává 10. To ti nedám. Co? Počkej, ten trade tady fakt nevidím. Do háje. On tady není! Ne. A mohla jsem být tak hodná. To si jo, jen no. Tak ti poštěstí, Vendo. A poprvé ty takhle přijdeš o tu šanci. To je poprvé v životě, co mi makina napízí tady, že mi dá nějakýho peta a prostě ono to nejde, jo? To je fakt úžasný. Ale já jsem asi dostala teďka nějaký boost nebo něco a normálně jsem měla jako
plus v backpacku ne 3 000, ale 6 000. Aha. Že automatický boost, že si dostala prostě prachy, nebo jak to mám chápat? Ne, jako větší backpack. Je takhle. To je docela dobrý. A teďka teda dostávám tady v City 61. Maki, mám žraloka. Oh, konečně. Ten dává coiny, že jo, prosím. Jo. Dobrý. Mám dalšího narvala, i když ten už asi to asi už používat nebudu, protože jako už je to celkem asi zbytečný, už mám asi jako lepší. Nicméně prase dávám do řitě a dávám si tam hezky žraloka, ano, plus 10. Dobrý, tak já jsem teď spokojený, kolik teďku dostávám? 43 coinů. Tak když zajdu do města, kolik budu dostávat? No já tam ani nedojdu, to je úžasný. Tak. Co máš? Další red candy. To je dobře nebo špatně? No plus 17 dávám. Ty zmetku, to je až moc, ne, na tebe. Takže už mám dvakrát plus 17 coinů. To bys měla nechat mě. A dvakrát plus 14. Takže v klasickém světě dostávám plus 63. To není fér tohle. Jo, s tím souhlasím. Dobrý, no tak já to dám taky šetřit nějaký peníze, ať mám teda daleko větší backpack. A nebo že bych si koupil toho lepšího peta za 10 litrů, to by možná... Ne, radši backpack a až potom ty pety, jo? Bude lepší. Když myslíš. No já chci mít aspoň větší ten backpack, když potom budu mít ty lepší pety, tak to sice budu rychle sbírat, ale... To budu zase vycházet, zacházet, no rozumím si. Takže, kolik teda můžu mít maximálně, takže teda za 9 000 je tenhle, a pak je tady nějaká jako nádrž na vodu a to je za 18 litrů, no tak to už nedávám, no tak to až potom. Co máš ty za vaťoch? Za těch 9. Furt ještě jo, to se docela divím, že ty jsi zrovna nekoupila už další nějaký. Já jsem chtěla radši peta. Ježišmarja! Za 18 jsi říkal? Jo. Tak jdu to koupit. Zrovna teď o tom mluvím a najednou, no tak já to teda koupím. Ještě jsou tady ty porty, to díky bohu za to. A kdo by to byl čekal, že mě bude bavit vysávat v Robloxu? Jenom v Robloxu, ale. Ano, až prostě řekne Maki, že Vendo běž vysát, už je to potřeba, tak já zapnu tuhle tu hru a bude to dobrý. A vlastně si potom Maki nemůže na nic stěžovat, ne? Protože já reálně vysávám. Nebo ne? Ne. Ale jo. Tak jinak ten backpack no. Alias nádrž na vodu, no. Tak má 8 000. Jako kapacitu. Jo. To už je docela dobrý, no, to už se celkem možná vyplatí. Já jsem se teďko vzpomněl, že za 9 000 si můžeš vlastně tady otevřít zase novou lokaci a to je právě nějaký ten Crystal Land. Asi to udělám. Já to taky tím přemýšlím, že to bude prostě zase daleko rychlejší. Takže se portnu do karnevalu a z karnevalu tam dojdu. Protože to je přímo vedle toho. Tak hezky 9 litrů utratíme, dobré. A ano, dostávám tady 49. Tak já nevím, jestli to pro mě dobrý, ale podle mě jo, protože předtím jsem dostával ve městě 46. No, ty budeš dostat tak 100, ne? 69. No, tak plus minus. Tak tady zůstanu. Je dobrý, že ten Crystal Land je fakt veliký, takže já se beru jenom polovinu toho a mám to teprve plný, takže pak když se sem vrátíš hned, tak máš druhou půlku. Je fajn, no. Já už teda kupuju teda jedno vajíčko za 10 litrů, jo? Red candy, hned na začátek. Holby. Mám to. Já mám dvě. Chceš mě naštvat, já vím, ale já se nenaštvu, já mám prostě red candy, já jsem spokojený. Jednu. Ticho! A dostávám 58, To už je docela velký boost, oproti tomu, co jsem měl předtím. Tak poznatek, já dostávám v City 68 a v Candylandu 69, takže to je jenom plus jeden coin. Tohle není vtipný, ale dobře, chápu. Že to je málo na to, že to stálo tolik, tak bych čekala, že to bude nějaký větší posun. No, není, no. Je to škoda, no, o ten jeden coin. Jako říkám si, že bych strašně chtěla našetřit na to opět za těch 100 tisíc, ale to ještě jako bude 7 cest a možná to mám. 8. Je celkem ještě dost, no. Právě. Ale kdyby aspoň se dalo levelovat to, že třeba seš rychlejší a ty furt chodíš jak... Slevák. Podělaná, jsem chtěl říct, no. Hlavně kdyby jsi byl podělaný, tak buď tak, že utíkáš jako. No to já tak jako vypadám s tou postavičkou, právě o to jde, víš. No nic, já to vidím možná asi na to, že koupím posledního peta, jsem zvědavý, co z toho dostanu. Nejlepší by bylo, kdybych se dostal legendárku, která je za 5%, ale pochybuju. Takže uvidíme, co z toho dostanem a potom bych to asi ukončil, přece jenom jako je to fakt jako, že tady hodně na grindu, tak co dostanu. A Blue Gummy Bear, je to basic teda, jo. Takže... To XPčka.
Já jsem si to zemlečko myslel, no. No, 14 expů, takže na to kašlu. No, takže asi tak. Jo, doufám, že se vám líbil simulátor vysávání coinů, tak pokud se vám video líbilo, hoďte samozřejmě like, jako vždycky, a uvidíme se, když tak, někdy příště. Tak zatím, čus. Čus.